hej, děcka, něco tady smrdí, necítíte? Možná to jsou ponožky. Musím zavolat Áňu, abych zjistil, v čem její máma pere. Áňo! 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 Zdá se, že už jde. Aničko, pojď sem. Radši se podívejte, jak mě vyrobit. Na výrobu drzé myši budete potřebovat čistou starou ponožku, nůžky, vatové tamponky, lihovku, nit a jehlu, lak na nehty a dva ploché knoflíky. Natáhněte ponožku na ruku a vyzkoušejte, co umí. Potom lakem namalujte rty. Na vatové tamponky nakreslíme lihovkou uši. Připravíme si uši. Navlečeme nit. A vatové tamponky prošijeme, tak jak vidíte. Na stranu ponožky, kde nejsou namalované rty, přišijeme uši. Promyslíme, kam přišít oči. Nakonec lihovkou dokreslíme čumáček a oči, tak aby ta myš viděla. Hej, děcka, taky to cítíte? Něco tady smrdí. Nevím, jestli to nejsou